kde byli ti chlapi? Jaký chlapi? Chlapi na poli. Já nevím. Co to dělali? Potíže. Jaké potíže, děko? Pro Kristovy rány, Laurel! Viděla jsem tě. Pust to z hlavy. Já jsem tě viděla. Řekl jsem, nemysli na to! Ty housenky nás sežerou, jestli chceš! S něčím si dělat starosti, myslí na ně. Zdravíčko, příteli, nemáš trochu vody? Trochu studený vody? Zdraví. Dobrý, nemáš trochu vody? Jako byste se s někým poprali. Prej máš problém. Jo. Musíš je vyzbírat. A pak musíš použít tenhle prostředek proti škodlivému hmyzu. Ke kořínkům. Máš tady nějaký sud? Nalijeme to do něj a až to spotřebuješ, dám ti další. Pomůže to? Jo. Co v tom je? A co? Hlavně mejdlo. Mejdlo? No. Ten recept mi dal Hamilton Sayer. Hemsayer má tam ten pozemek u kostel. Jo. Až ho potkám, musím se s ním pozdravit. Vem si tohle a já si vezmu tohle. Dokud je nevyhubíte a nepohřbíte, nebudete hotovi. Děkuju. Orine, co se děje? Napřed jí řekni, ať jde pryč. Odejdi, Estera.